Vojenské nemocnice v Čáslavě dostala zhruba polovinu vakcín, než měla. Sanitku dnes vyslala pro slíbených 132 dávek. Získala jich ale o 60 míň. Množství tak nepokryje ani očkování zdravotníků a personálu. Kdy dojde na vakcinaci veřejnosti, v Čáslavě zatím nedokážou odhadnout. Vakcína není a nevíme, kdy bude. Tak odpovídají lidem v Čáslavě pracovníci místní nemocnice. Instrukce od Středočeského kraje se mění několikrát denně. Dnes ráno přišla řediteli zpráva, že dalších 132 dávek je k vyzvednutí v krajské nemocnici Kolín. Tyto dávky použijeme pro doočkování našich zaměstnanců a zaměstnanců v sociálních službách a nebudeme otevírat tento okamžik dle doporučení registra pro seniory. Pro zásilku vyjela předpolednem sanitka. V kolínské nemocnici nejdříve odmítli vakcínu pro Čáslav vydat, s tím, že ještě nemají informace od kraje. Nakonec ale k předání došlo. Tak jste nám dali kolik těch vakcín? Měli nám dát 132 vakcín a dali nám 72 vakcín. Další nevíme, kdy budou. Slíbenou dodávku totiž kraj mezitím ponížil. V čáslavské nemocnici ji pracovníci uložili do zvláštního chladicího boxu. Rozmrazená vakcína vydrží v lednici maximálně 5 dnů. Naředěná se potom musí spotřebovat v řádu hodin. Vakcíny nejsou ale to jediné, co nemocnici chybí. Na očkování nemá ani dostatek speciálních jehel. Kdyby jsme měli ze dne na den vyočkovat 5000 vakcín, tak na to stříkačky skutečně nemáme. Jehly od soukromých firem prý dorazí nejdříve v dubnu. O stříkačkách objednaných vládou z Číny zatím ministerstvo zdravotnictví nemocnici nic nesdělilo. Kamila Jušková, Česká televize.